bastard! Určitě máte spoustu další práce, že jo? A teď zmizte, než si to rozmyslím. Kam jdeš? Tohle vás bude stát balík. Děkuju, pane policajt. Už vás tady nechci vidět. Tu serve na ulici. Rozumím. Hej, co se to tady děje? Jděte od sebe! Už nechci žádný další problémy, je to jasný. Hej, Kazne, pozor! Hej, vy dva! Ne to nechte! Problémy si řešte někde jinde. Hej, co se to tady děje? Jděte od sebe! Už nechci žádný další problémy, je to jasný. Parta idiotů serve na ulici. Rozumím.
Určitě máte spoustu další práce, že jo? Díky za příspěvek na důchod. Hlásím vraždu! Podezřelý je ozbrojen! Zabijte to prase! Chci žít, pse! On má bouchačka! Ty si vej! Au, do pra...
Všichni zpátejte! Kurva strhá! Než si to rozmyslíte. Prober se, chlape. Dobrá,
Doufám, že ti nevadí, když... Pravděpodobná krádež vozidla. Rozumím. Ten matbor nás všechno zabije! Probíhající krádež auta, pronásledujeme podezřelého. Rozumím. Podezřelý je asi 1,80 m vysoký, průměrné postavy. Rozumím. Podezřelý je asi 1,80 m vysoký, průměrné postavy. Určitě máte spoustu další práce, že jo? Díky za příspěvek na důchod. Hej, tady jdu já! Jaký debil do nás narazil? Zapneme ho! Rozumím. Jaký magor tady střílí? Rozumím. Odhoď zbraň nebo střelím. Stůj! Stůj! Hele, mám nápad. Dohodnem se. Díky za příspěvek na důchod. Zabijte to prase. Ty živej! Ah!
zbraní sám na sebe. Pronásledujeme pachatele nehody. Rozumím. Hele, mám nápad. Dohodnem se. A teď zmizte, než si to rozmyslí.
nabouchačka! Jdi na něj! Sledujeme pachatele nehody. Rozumím. Za tohle vám budu muset dát pokud. Dobře utracený prachy. Už vás tady nechci vidět. Vysoký průměrné postavy. Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký průměrné postavy. Doufám, že ti nevadí, když si to auto půjčím. Díky. Nestřílej! Ne! Úbudhy, ne! Ten Mador nás všechny zabije! Všem jednotkám, kód zelená, vraťte se na stanici.
udělám z tebe cedničky! Je povoleno použít automatické zbraně. Vypadni z tý kávy, kámo. Bože. Budete extrémně opatrní, je povoleno použít automatické zbraně. Jsem dobrý.
se v našem životě. Všem jednotkám, kol zelená, vraťte se na stanici. Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký v průměrné postavy. Extrémně opatrní, je povoleno použít automatické zbraně.